Na pódiu byly technické problémy. And so I was very inspired by Pete Townsend and I destroyed my equipment. A tehdy mě inspiroval Pete Townsend, který vždycky roztřískal svý nástroje, tak to jsem taky udělal. Basically, I acted like an angry child. V podstatě jsem se choval jako zlobivý dítě, rozlobený dítě. Prosím, další otázka. You've been doing a lot of dance music as well. How do you see the dance music nowadays? Well, I mean, one big difference between dance music now and dance music 20 years ago is it's a lot easier to make. Hlavní rozdíl mezi taneční hudbou dneška a před 20 lety je, že dnes se dělá mnohem snadněji. But I don't mean that as a criticism. Ale to nemyslím jako kritiku. In the old days, to make a dance record, you had to have a bunch of drum machines and samplers and synths and a mixing desk, and now you just need a laptop. Kdysi jste potřebovali několik automatů na bicí, vzorky, samply různé, dneska potřebujete jenom laptop. But there's a lot of really amazing dance music being made. I think it's a wonderful time for electronic music and dance music. Ale v současnosti vzniká opravdu hodně dobrý taneční muziky. Myslím, že tenhle ten čas je úplně ideální pro elektronickou a taneční muziku. Prosím, další otázky, ano? Žádný dědek nebo někdo, co? Tady není žádný about your activities in terms of vegan state of veganism and animal rights. Do you do other things apart from music? For like that, to me, being a vegan. Yeah, well, I work very closely with a bunch of different organizations like the Humane Society and spolupracuju velmi úzce s několika organizacemi, třeba Humane Society and a lot of smaller organizations in the United States who work on animal rights issues. A několika menšími organizacemi, které pracují na tématu tedy ochrany zvířat. And basically, my friends who work full time on animal rights, I do what I can to try and help them out. A v podstatě se všemi přáteli, kteří pracují na plný úvazek v těch organizacích, se snažím co nejvíc, abych něco pro ně udělal. Další otázky? Ano, prosím. Tell us about the cooperation with David Lynch and on your video. How did you get together? Well, I mean, David Lynch is my favorite American filmmaker. David Lynch je můj oblíbený filmař americký. And for the last couple of years, we've just become friends, and I DJ'd at his wedding. A za posledních pár let jsme se skamarádili a já jsem v podstatě dělal hudbu na jeho texty. And we've worked on music together, and we've meditated together. A společně jsme dělali hudbu a společně jsme meditovali. So his making the video for me is just an extension of our friendship. A to, že dělal pro mě ten videoklip, to je v podstatě prodloužení našeho přátelství. Ano, prosím, další otázky? Kouká se na mě. You like taking pictures. Would you like to photograph? And have you thought about an exhibition? Yeah, well, I've actually been taking pictures for as long as I've been making music. Já fotografuju stejně dlouho, jako dělám muziku. My uncle was a photographer for the New York Times. Strýček fotografoval pro New York Times. So he gave me all his old equipment. Tak mi dal veškerou tu starou výbavu. And now I just use this crummy digital camera. A já teď používám prostě ty blbý digitální foťáky. So for me, photography is just a really fun hobby. Pro mě fotografování je prostě zábavný koníček. And what I like taking pictures of is either a lot of people or no people. Já fotografuju buď hodně lidí, nebo žádný lidi. So either crowds or empty spaces. Buď davy, nebo prázdnotu. Prosím, další otázky? Ano? Cítíte se hrdí, že jste na vrcholu?
že vaše hudba je úplně ideální k tělesnému styku? Wow. Oh, really? Je to pravda, jo? Wow, because I haven't had sex in about 15 years. No ne, já jsem neměl sex 15 let. I'm kidding. I've made a lot of different types of music. Já jsem dělal spoustu typů hudby. I could see how some of it would be good music to have sex to. A asi část toho by byla hodná k sexu. But in 1996 I made an album called Animal Rights. Ale v roce 1996 jsem natočil album, které se jmenuje Animal Rights. And it's a very dark record. To je temná deska, velmi temná deska. And I think it would only be good for sex in prison. A ta by se hodila k sexu ve vězení. Prosím, další otázka. Well, you've been recording under different names. You have different projects. Is it a kind of schizophrenia? Well, in 1990 I was signed to a small label called Instinct Records. V roce 1990 jsem byl tehdy pod labelem, který se jmenoval Instinct Records. And they only had one artist, which was me. A měli akorát jedinýho umělce, tehdy na tom labelu, to jsem byl já. So we invented different names, so it made it seem like they have a lot of artists. Tak nás napadlo, že prostě budeme používat různý jména, aby si lidi mysleli, že to je několik různých umělců. And sometimes if I put out music under a different name, there's just no pressure attached to it, so I can just have fun with it and not have any pressure. A někdy prostě vydám desku pod jiným jménem a není na mě činěn žádný tlak, takže se cítím velice svobodně. Prosím, další otázky? Prosím, poslední dvě otázky. Máte rád české dívky a je to důvod, proč jste v České republice? A reason why I'm in the Czech Republic? Well, of course, women in the Czech Republic are very smart and very beautiful. No, musím říct samozřejmě, že dívky v České republice, ženy v České republice jsou chytré a krásné. But as much as I think women here are beautiful and smart, I'm here in my job as a musician. Ale přestože si myslím, že dívky jsou krásné a chytré, moje funkce tady je být muzikantem. Prosím, poslední otázka. What is your relationship with alcohol and probably with drugs? Well, basically, for about 15 years, I was drunk. Podívejte, asi 15 let jsem byl v lihu. And it's almost funny that I have a reputation for not drinking or not doing drugs because že to je teda fakt legrace, že mám reputaci, že nepiju. Because I've had way too many drugs and way too much alcohol in my life. Protože já jsem do sebe naládoval spousta drog a spousta alkoholu. But now I don't drink because I'm 43 years old and the hangovers are awful. A teď nepiju, protože je mi 43 let. Tak to je hustý. Oh, the hangovers are awful. Navíc kocoviny jsou děsný. If I had the liver of a 23-year-old man, I would be drunk every second of my life. Kdybych měl játra 20letýho kluka, tak jsem požralej denně. OK. Moby.